Čauky mělky na zdar lidi, vítám vás opět u 25. výročí na herní série Resident Evil a dneska tady mám Resident Evil 3 Nemesis instalaci. A můžou se zaradovat i vy, co prostě nemáte isomotor, protože ten tady vůbec nepotřebujete. Už jsem si tady vlezla na ty stránky s tím unlocked, protože jsem tam nechtěl mít dlouho ty zprávy, abyste když tak najdeme nějaký bulvární plátky, převod toho tady nejsme, jo, tady vám asi promínu to, ty zprávy, co tam vylejzají, no co teda ne. Jo, teď tady budu mít ještě nějaký chysivování autorských práv, že se mi jenom kvůli tomu, že se mi Medjuper jako Nikozu ve videu nejsou živí, prosím vás, je to jenom zpráva, jsem na Google a ukazuju tady, jak se to má vůbec celý stáhnout. Takže fakticky jednoduchý, nepotřebujete žádný kram isomotor, ale vidrár ten samozřejmě potřebovat budete jako vždycky. Takže si najdete Resident Evil. Sice všechny díly jsou tady nový, teda ty remastery a pak 4, 5, 6, 7, nejspíš Village tady už je. Ale říkám, trojka je tady v originál. Už to dopříště nějak jsem stráním pořeším, aby to šlo líp. Teďko ho musíme počkat, protože jak jsem říkala, jak se to muselo celý přeinstalovat, celý ten systém Windows prostě, tak už to nevydrží zamčené tak dlouho a tím pádem se to vůbec nestíhá exportovat. Proč zrovna teď se mi musí protáčet kolo? Tak jo, říkám, jestli vidíte, že to má, nevím, půl hodiny prostě celý to, ten proces. Tak je to zase jenom kvůli tomu, jak se to prostě načítalo. Nelekejte se, ono to fakticky tak dlouho netrvá. No tak, čertu. A je to dopsat nemůžu. Co s tím dneska je tady mi fakt nik... Jde to nic, nedělá vůbec nic. No hezky. Proč, prostě proč? No to fakt dělá to tam kulový. Že já se na to nevyprnu úplně. Bohužel ještě nemám tolik práce, abych na to neměla vůbec žádný čas. Pořád tam ten čas ještě je. No. Page home. Resident Evil. Doufám, že to něco udělá teďko už. A už tady říkám Resident Evil. No, no, jo, říkal jsem Resident Evil 3 Nemesis, ale říkám nám devo o originální verzi, takže tuto si nevšímejte, jeďte dál. Říkám, tady jsou všechny ty díly, takže super využít toho, že je to tady prostě zadarmo. Tak jo, tady to máte. Nás zajímá tuto Resident Evil 3 Nemesis v originál 1999. To nás zajímá, to je přesně ono. Sice tady máte napsáno, že to chce Windows 95, 98, že na tom bude běžet, nebo novější. Ano, jde to, sama jsem to už jednou stála, takže říkám v osvědčení, že to bude fungovat, takže žádné strachy. Tak. A normálně si kliknete sem, počkáte, až vás to přesměruje, zase počkáte pár sekund. Říkám, jak to má málo těch gigabajtů, jak je to právě starý a ty hry tolik neměly ty provozní paměti, nezabírají tolik místa, protože ani ta grafika neměla bůh ví co. Zase ten si reklam, co se vám tam budou bojovat, prostě vyklikáte. A až se vám to tady nahoře, nebo ve spod, podle toho, jak to máte na vašem počítači, stáhne, tak si to pak samozřejmě zase otevřete. Té složce, pokud nemáte WinRAR, jak už jsem říkal, jste v prčicích, bez toho neotevřete pomalu, dneska už nedle nic. To fakt jako je málo souborů, co jsem stahovala.
aby byli prostě bez toho. Já se na to mrknu, jak to vypadá. Ono se to sice zvětšit dvakrát nechce, ale stejně vidím na to 7 minut, no skáče nám to skáče, já už se tady rovnou mrknu sem, do té složky. Říkám zase, to záleží na tom, jakou máte Wi-Finu, jak by vám to mělo fakticky během chvilky být hotový. Já právě, jak to mám přerestartovat, tak tady právě to ani moc nemám, takže nemůže dojít žádnému zmatku. Vůbec netuším, co je tohle z toho. Počkejte, já vím, co to je, to je nějaký mod do semíku, tak dobrý, dobrý. Já jenom myslím, že prostě, že tam mám něco, co tam vůbec mít nemusím. Ale říkala jsem, nemůžu stříhat. A navíc se bez tak v příští videu uvidím, až v neděli přejedu takzvaně na chalupu a tam Wi-Fi nět, tam Wi-Fi není. I když si tam natáhnu počítače, jako že bych to natočila, což se mi teda nechce a taky to neudělám, tak říkám, natočit bych to natočila. A stejně by to bylo prdlej spadný, když by to na ten YouTube nemohla vůbec dát přece bez Wi-Fi, taky logicky. No, 4:05, ježišmarja, panenku skákavá, jedu. A říkám, neodraďte se hned v první chvíli na začátku. Jak už jsem to jednou říkala, že to není fakt tak dlouhý, to jenom jak tady čekáme. A jak jsem říkala, že nemůžu prostě střelat, protože to trvá moc dlouho a ten počítač potom restartování Windows nedrží být zamnutý v řečném spánku, tak jo, jasně jak facka, nebudu to tady říkat 100krát dokola. Taková vtipná vzůka na odlehčení. Ať se krapí, tak zabavíme. Jak dlouho tady budu zase takhle trčet? To jsem mám s váma furt zlobit, maminko. Spíš složko než maminko. No hele, já taky nemám času na zbyt. Víc než půl hodiny to prostě neutáhne. A naštěstí ani nějak nebudu muset moc extra střihat. Takže čím míň budu vědět o psa té knihy, tím to bude horší. Prostě asi takhle. Vypnu, zapnu kameru, natočím kousek, co vím, pak to zase vypnu. A takhle furt dokola. Tak jako říkám, bude to sice šílen, ale někdy se člověk pro druhý musí obětovat. Já nejsem dvakrát obětavý člověk, ale to jen co říkám. Já to pro vás udělám. Teď já jsem pro vás taky všechno překládala, všechno to. Říkám, to tam dokopeme. Říkám, už jsme u třetího dílu, tak jsme to, když jsme to dokopali až sem, tak to přece dokopáme i do toho nultýho dílu. A pak neměl by být nultý díl před prvním? No normálně chronologicky sice jo. Ale nula byla vytvořena potom, co vznikla jednička, jednoduše. Šmarja, mě už tady normálně stojí, neklepne pepka. Začínám ztrácet trpělivost, protože koukám, jak ubíhá prostě ten čas a nic se tady neděje, prostě jenom tady tlachám, čekám a melu, abyste se z toho nepotento. Jako abyste se neukousili nudou. Já vás nenutím, abyste mi museli celou poslouchat ty moje babský tlachy pomálu. Já takový to tlachání, můžete mě klidně přejet. Já tady netlachám, já si říkám, snažím zebrat nějak čas. A říkám, pak už to půjde. A je to nemusíte extraktovat, prostě to jednoduše polotevíráte. Ale vlastně já bych zase nechtěla předbíhat a říkat vám to dopředu. Lepší je to říct a vidět. Mně se taky vždycky nějaký účel vysvětlovalo líp, když jsem zároveň ještě viděla, jak se to dělá. I
Když jsem na to koukala, byla jsem z toho úplně jen, len. Já chtěla říct Jenek, ale jsem řekla Jene. To je jako ahoj Jene. To je Bambi Flandersova. To mě vždycky dostává to ahoj Jene. Ahoj Jene. To bych mohla říkat furt. A nebo poslední dobou, co říkám furt. Taky vidíte to, co jste předtím neviděli, a nebo spíš nechtěli vidět. Tak teda pro Josef, to, že teďko ta demokracie neznamená, že nám budeš do všeho kecat. A to tu Wi-Finu máme novou pár týdnů. Sakra fix. To jsou fakt někdy technicí prostě. To je ta technika. Zpropadena. Ach, ta technika. V poslední době to řeklo hodně lidí. A já nejsem výjimka. No, iž nekleze rychlejc. Čekám na signál. Ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Letím ke hvězdám, ve dne je nevidím a v noci nevnímám. Ale kdeže? No, sekunduš. Ale vždycky, to je zajímavý, vždycky, když se rozhodnu udělat nějaký tenhle ten tutoriál na instalace nějaký hry, tak vždycky v tu chvíli se to rozhodne takhle stávkovat. Je to fachá normál a pak když člověk napřed to ten foťák, tak ano, dobře, říkám to správně, mám bych zase řekl kameru, tak to nejenom začne stávkovat. Tak hele, počkejte, jenom hups, něco zkusím, dám tu kameru pryč, jestli to pojede rychle. Ano, vrátila jsem se ke starým manírům. Zakrývám kamery rukama, protože to nemůžu střihnout, už jsem na to říkala proč. No, kameru jsem dělat pryč. No. A hele, co se stalo? Už to máme načtení. No. Jenom proč s tím? No, to počkáme, až se na to vyjasním, nějak jsem si ten objektiv krpí, tak tento. Tak jo, jdeme na to. Já nechci ale otevřít soubor, já se chci jenom podívat do složky, to je velký rozdíl. No tak, složko, teď složka přece není to s internetem. Nemá co dělat. No, teď se mi to zase otevře několikrát, jasně, když jsem na to taky tolikrát klikala. Hej, padej pryč. Já tam nechci mít stokrát zase. No, Resident Evil. Já si to vždycky takhle bindám, prostě mi to přijde pohodlnější, protože tam samozřejmě můžete nechat. Otvírám. Jo. A bezva. Rozsvědnete si Resident Evil, pak How to Run, pak se vám tady objeví, na co máte kliknout. Takže k hraní prostě jdete do složky Resident Evil 3 a normálně Resident Evil exe. Jo. A kdyby vám něco chybělo, tak musíte nanesovat DX setup. Ale to byste mělo fachat v poho. No a Resident Evil exe. A pic. A vidíte, jak to jede. A já to tady nechci hrát, takže to radši ukončím. Takže nazdar, uvidíme se zase příště v neděli. Nazdar.